tady nic není. Jak na základně. No a teď jinde nebudeš zatím, na ty svý základní, no. Tak udělám nějaký videjko. Jseš ode mě 200, hele to není zas tak daleko. Ti dám aspoň ten pajzr, teď máš něco. Počkej. No, já jsem dvojka, jo. No, no. Tady není krytový. No, není. Aspoň se ti neplete barva, viď? No. Tak, 170 metrů, běžím po kolejích, musíš mě vidět. Mám najít přístupovou z kartu. Jsi mi tam dal nějaký pont? On sice dál. Počkej, ty seš u mě na základně. Je to tak? No, jasně. No? Tak to je paráda. Tak si hlavně naber nějakou vodu. Jo, vlastně jo. Počkej, kde tady je nějaký ten nabírací ten? No, máš takovou kapku vody a to je venku. Já už to mám. No, a pak ji svaříme tady někde, ať máme pitnou vodu. Já nemám moc flašek, takže... Tady nejde o flašky, můžeš mít vody kolik chceš. Aha, a kam se mi to asi ukládá? No do inventáře. Pokud máš místo. Nevím, asi ty flašky vyrábí. Vydrž. Stojím tam na místě, ale mě nefungují klávesový tečka zkrátky. Tak dobrý. Hlavně nějak bacha anomálie. Jako možná svítit, tamhle je další zápalný. No, já to zdraví moc nemám. Já mám 25%. Hele, když tady počkáme chvíli, nevím jak dlouho se, nejsem zraněný, takže bych se měl healovat. Ještě rajče mám, a pice špinavý vody, ve stresu nejsem. On je otočený. Vždycky kopnout, bouchnout, no ale... Počká, tady to půjde, ne? Jo, pojď za mnou. Pomalu. On si zase zdrh. Ježíš, jsem před tebou. Jdeme okolo nákladáku k tomu žlutému bodu a pojď nahoru ke skále. Ke skále pojď, ať tě neslyší. A dělej přesně, co dělám já. Dobrý. Dobrý, dobrý. Jsou tady i zvířata, takže opatrně. Fakt opatrně. Musíme se tam prostě proplížit, nedá se nic dělat. A koukej okolo sebe. Vacha, za auto se schovej. Jeden jde. Pojď. Já bych se rád podíval. Jo, on stojí u brány. Jsou tady dva, jeden má samopal, no. Tak to jsme teda na hraní. A nevím, kam jde. No, to je jasný. Moment, já opatrně vykouknu. Zda jí zůstaň. Nestojí u brány. Já vím. A mají podezření, hej. Jdeme pryč, ty jo. Tudy to nepůjde. Musíme najít jinou cestu. Čekáme na straně Češka, dorazí hustá mlha. A mlha, to by mohla být výhoda i pro nás. Tak, zatím dobrý.
Pojď, pojď, pojď. Jak se tam dostanem? Jo, půjde to, ale musíme jít podél zdi. Škoda, že nemůžeme na ten parovod. No, by nám to moc nepomohlo. A tady by to snad mělo jít. Ne, nejde do prkeny ohrady. Jo. Půjde to, ty. A tam je jeden dole. Čekat, můžem tudy. No, vidím ho, no. Jo. Tak opatrně. Toho bysme mohli zvládnout. Pojď dolů pomalu. A druhej. Ne, drž se pomalinku. Pak se sem dostanem. Počkej, musím vymyslet cestu. A možná, a měli bysme je obejít, no. Tak, zase se skrč, vyskoč mezerníkem. Tak, a skrč se. Jsem se z toho splet. Tak, pojď. Oj, to je teravej let. Zvíře. Ale kde? Kde jsi? No, to teda. Bude asi za plotem, ne? No, je to možný. Jo, utočí na něj, dole. Někde. Se zlomila si s nohu. Tak. Ale... Jo, za plotem. Medvěd! No, to utočil včera na mě, člověče. Jo, ale bylo by dobrý, kdybychom se dostali na auto a nalákat je na... nalákat toho medvěda. On s ním stále ještě bojuje. Tak to projdem, pojď. No, při mý smůle. Počkej. Nevím teda. Pojď sem. Jo, dobrý. Pojď, pojď, pojď. Jeden je mrtvej. Paráda. To vyšlo dobře. To jsem ani nečekal. Ještě aby tady byl nějaký vchod. Co je, zadecháváš se nebo co? Ne, já budu muset za chvilku končit, víš? No jasný. Tak se zkusíme dostat k tomu ještě. Moment, jak to tady vypadá. Jo, to je medvědí lokace. Sem se dostaneme na silnici, musíme malinko... Jo, a tady je brána. Jasně. Takže po skalách se jdem dolů a měli bychom se snad možná už dostat dovnitř. Hlavně neskákej. A doufám, že jsem nezlomila nožku. No. Ale tohle neubližuje. Ale... A... A jednu ránu jsem tu dal. Takovou ránu dal. Ticho buď, ty vole. Maso. Beru si kůži. Ty si vem maso. Pojď. Je tam půl. Tak jo. Jo, dá se tady projít. A je tam jeden. Toho bychom mohli zvládnout. Já to ještě očíhnu radši. Dva. Jeden jde sem. Jo. Za boudu. Ale ten není moc těžký. Ten se dá zvládnout. Jen nesmí naběhnout i ten druhý. Já ho zkusím nabejtit. Já ho vidím. Jo. Ale máš shieldy. Pojď. Pojď za mnou. Tady jsem. OK, odlákáme ho. Nešla si doufám moc blízko za mnou. Já jsem byla vedle tebe. To je dobrý tohle. On uhoří mezi tím, tak jeden by byl. Hele, co tady mají? Molotov, to si vem ty, to mám. Tohle si vezmu já. Alkohol si vezmu, vem si ten med, sekirku si vezmu taky. Na ty blueprinty musíš pak v inventáři kliknout, jo?
Dáte použít, Ečko. Ty tam ještě jsi? Nejsem. U dobrý, už jsem to zvala. No, tak si otevři inventář a přiřaď si to. Vidí si ten modrý plánek. Já se mezi tím zkusím. Jointa, tak. Ještě se ožeru, aby mi nebyla zima. No, já nemám žádný jídlo. Je? Teď máš maso? Jsi vzala, ne? Ach, syrový, jako. No. To mám, ale jako syrový nebudu jíst. No jasný. Hele, tak jdeme dál, tady bude někde oheň. Tady máš jídlo, pojď sem. Baklažán. Brambor. A vedle je další brambor. Tak si ho pojď vzít. A... kde je ten druhej? A možná ještě něco najdem tady uvnitř. To já nevím. Hlavně radši budu. Mám. Pojď. Pojď se podívat, jestli tu něco nemáme. Jo, voda tu je, špinavá, ale neteče. Tak to, že to neteče. A už. To nechce zobrazit. Volinko, tak dělej. No, prdím na ní. Sud. Víno. Vem si víno. Lékárně. Mám dvě, člověče, mám ožrat. No jasně, ožer se, jestli máš deprese, se podívej. Obvazy 5%, super. Léky, aspirin, zdraví, léčí choroby. Kydám. A v téhle ty nádobě není nic? Ne. Naplním si vodu. Hej! Už nás našel. Couvni, nebo dostaneš. Dělej! Jak tam leží. OK, co máš? Molotov, ten už máš, viď? No. Lopatku beru. Likér, co je tohle? Šach banditou, nevím co je. No. OK. Tak, ty kráso. Já se vyléčím a on sem přijde. No tak aspoň máme vyřešit jednu situaci, což je docela pitomý na jednu stranu a můžeme se tady trošku popoběhnout. Tak, jestli tu něco není. Není. Nevidím nic. Tak, radarová stanice. 300 metrů. No, já budu muset končit. Tak jo, tak se zatím měj. Jo, tak se s váma loučím ze streamu, mějte se, možná ještě odpoledne bude nějaký stream, že, Marcelere? Jo, jasně, já si akorát zařídím nějaký věci. No, to ještě uvidíme z čeho. No, to se rozhodneme a bude to na dvou kanálech, takže u Macka a u mě, jak na YouTube, tak na Twitchi. Moc krát vám děkuji, že jste přišli k Mackovi, nebo že jste se podívali ze záznamů. Tak, budeme hrát tohle. Tak jo. A nebo budeme hrát Minecraft. To uvidíme, co budeme hrát. Uvidíme, dělat, prostě rozhodneme, no. Já to dneska na web dávat nebudu. Je toho hodně. Čau, čau, mějte se.